Břeclavské svatováclavské slavnosti slavili hned několik výročí města Břeclavy. Nesli se také v nových barvách loga města Břeclavy. Netradičně organizátoři zakomponovali i tyto barvy nového loga na máju. Netradičně bylo i jinak umístěné pódium kvůli hlavním účinkujícím programu. Vzhledem k tomu, že Břeclav letos slaví 150. výročí povýšení na město, organizátoři pozvali velké hvězdy a stálice pěveckého nebe, například kapelu Olympic. Jak významnou událostí pro město je pořádání hodů, jsme se zeptali pana starosty Svatopluka Pěčka. Je to v podstatě největší kulturní akce, na kterou si Břeclavané a i návštěvníci Břeclavy zvyklí, protože bývá pravidelně, tak jak to je letos, jubilejní už 30. ročník, takže to neodmyslitelně na svatého Václava Břeclavě patří. Letos je to i s zajímavou zahraniční účastí, můžete k tomu něco říct více? No tak my máme každý rok, tady bývají zahraniční soubory, teď jsou tady letos dětské soubory, jo, z Bulharska a z Gruzie. A je to takové zajímavé zpětření, já se taky rád podívám na ty jejich kroje. Kdo letošní hody pořádá, která část města? Tak my to máme udělané tak spravedlivě, že se to točí, takže letos to vyšlo na Poštorany Koňaré. Všechny ty soubory si navzájem, ty kroužky si navzájem pomáhají, takže je to pod záštitou toho jednoho, ale jsou se hraní. Nedělní průvod krojovaných městem poskytl nádhernou podívanou a přehlídku břeclavských krojů. Průvod chas ze Staré Břeclavy, Poštorné a Charvatské Nové Vsi tentokrát vedli poštorenčtí Koňaré a přivedli všechny až před radnici, kde od pana starosty obdrželi právo pořádat hody. Jménem svým i břeclavské chasy vám tímto žádám o hodové právo. Vědom si hodových tradic a starých slováckých zvyků uděluji vám právo pořádat Břeclavské hody. Slibujeme, že pod máju budeme tancovat, chlapci nenechají žádnou děvčicu stát, víno budeme koštovat s mírou a nebudou mezi námi žádné spory. Veselo hody! V průvodu kráčeli také krojované dětské kružky Koňárci, Charvačánek a Břeclavánek, kteří jako poděkování za spolupráci a práci s dětmi obdrželi lvíčky s ručně malovanými mašlemi od paní Darmovzalové z Tvrdonic. Také dospělá chasa dostala tyto mašle na své prapory. Celý průvod se vydal do areálu pod zámek. Obrovská síla hlasů, které se nesly areálem pod zámkem, nádherná přehlídka krojů, to vše jste mohli zažít před poslední zářijový víkend v Břeclavi. Jak vlastně letošní hody v Břeclavi probíhaly, na to jsme se zeptali vedoucí kultury Městského muzea a galerie v Břeclavi, paní Edity Ryšicové. Průběh si myslím, že byť máme takové trošičku pod mrakem dneska počasí, tak je výborný. Pátek vyšel na jedničku a sobota vyšla na jedničku s hvězdičkou. Jaký jste letos připravili program? No, letos byl program opravdu bohatý tím, že máme 30. výročí, tak jsme jako hlavního headlinera dali Olympic, což byl opravdu headliner. A v pátek byla slza a to natáhlo fakt ty mladé. Jinak samozřejmě vystoupily dětské soubory břeclavské, měli jsme i gruzijské, dokonce z Bulharska tady vystoupily děti. No a jak je tradičně, národopisný soubor Břeclava nám ukázal celé své pásmo. Večerním programem včera to ukončil tým Revival a myslím si, že návštěvníci se velice dobře bavili.
Jste spokojení s účastí? Já asi nemůžu hodnotit jako účast, protože ta je až nadmíru veliká, takže je to pecka. Jakou speciální cenu jste vyhlašovali v rámci programu v neděli? V neděli už je tradicí 6. ročník víno města Břeclavi. Odborná porota vybírá z určitých vzorků a toto víno nás reprezentuje jak v partnerských městech, nebo při návštěvě u pana starosty a kdekoliv opravdu, kam se jede, tak se bere víno města Břeclavi. Letos to vyhrál pan Kurka s vinařstvím Kurka a víno, myslím, tuším, to bylo Chardonnay 2021. Jak dlouho trvá příprava takových hodů? Kolik, jaký velký tým se tomu účastní a kolik to zabere času vlastně? Nebudu nic lhát, ale už včera jsem přemýšlela, jakou kapelu dám na příští rok. Takže celý rok. Přípravy trvají celý rok, protože ty kapely jsou přece jenom už vytížené dopředu, takže ty hlavní kapely se vybírají dlouho dopředu. Břeclavské svatováclavské slavnosti by se neobešly bez partnerů. Hlavním partnerem je Jihomoravský kraj, kterému mnohokrát děkujeme. Partnerem je Teplo Břeclav, zároveň partnerem je Zámecký pivovar Břeclav a podporu máme i od Luna Parku Kučera. Nedílnou součástí a hlavně velké poděkování ode mě je technickým službám, bez kterých bychom se vůbec neobešli, a mnohokrát jim za spolupráci děkuju, která byla celý týden opravdu náročná. Moc děkuju i svým kolegům, kolegyním, kteří se podílejí na celé organizaci. Bez nich by to taky nešlo, děkuju všem. Můžete prozradit, co chystáte na příští rok? Nemůžu, je to překvapení. Co byste do budoucna popřál folkloru v Břeclavi a souborům hlavně? No, tak v každém případě jsem rád z toho potěšený, když je v tom průvodě, když jdou ty malé děti, to jsou ty nástupníci pro ty dospělé, a já to tak vnímám v poslední době, že se to stal takový trend, jo, že je to módní záležitost, jo, ten folklor se zase navrací, i ty mladí mají k tomu vztah, takže mě to těší.